Hello everybody, and most importantly Kat, this is for you. I can still believe it that you are getting married in less than 50 days. So this is video from your friends and family who loves you. Most of them, they could not be here. So I hope you will enjoy it. Make yourself comfortable because this is going to take more than 10 minutes. So I hope you will enjoy, and for whoever speaks English, I'm so sorry for that, because there is also many Czech people and messages. So enjoy it. Hey girls, hope you're all about three mimosas deep right now. I'm super happy that you're able to come celebrate with my beautiful bride. I do have to warn you, she has an alter ego that goes by the name of Vodka Katka and can be very dangerous. So please watch out for that, and I hope you all have an amazing weekend, and good luck. Cheers. Hello, ladies. For those of you I know, hello. For those of you who I haven't met yet, I am really looking forward to meeting you in less than 52 days. So, a little story I wanted to share. Back in spring 2017, it was a crazy spring. We had just gotten a new puppy. I had just had a total knee replacement. And then I got a call from Sean saying he was going to be moving in with us. So we had Lori, Jill, Joey, and Sean all living in a one-plus den condo downtown. Interesting times. But the most interesting was one evening when we were having dinner, Sean says to us, "I have something to tell you guys." And I thought, oh God, what's he gonna say? And he said, "I always thought I'd never get married. I just didn't think it was part of my life plan. I didn't think I'd ever meet the right person. I just didn't see it in my future. Well, I need to tell you guys that the other night I met the most amazing person. And for the first time in my life, I am very convinced I'm going to marry her." Well, I wasn't sure if it was the oxycodone I was taking for pain or if Sean had finally found the love of his life. And for those of you who know Sean like we do, he does not make decisions easy. Sean thinks things through and through and through and doesn't jump quickly. So to be hearing that he just met somebody and he was going to marry her was, oh my God, this is crazy. Well, a couple weeks later, we met this mystery woman when she came up to our cottage. And I can tell you, from the moment we met Kat, this all made sense. Kat, you may not have been born into this family, but you certainly were born to be part of it. I am so looking forward to your wedding and to celebrating with everybody. And I know you two are going to have a wonderful life together. Milá Kačko, tak vzpomínáme, jak před léty nastoupily do kavárny k báře dvě nesmělé dívenky, z kterých se časem staly úspěšný, šikovný, hodný a všema oblíbený slečny. A ty slečny měly dost kuráže na to, aby se časem sebrali a odjeli za oceán do Kanady, kde začaly žít. A ty ses tam teďka seznámila s Seanem, budete se brát. A my vám přejeme zdraví, abyste spolu byli spokojený a šťastný, nejlépe až do smrti. Na dálku vás objímáme a přejeme co nejlepší. Papa. Samá pravda. Milá Kačenko moje, je mi líto, že nepřijedem na tvoji svatbu, ale určitě se brzy uvidíme, věřím, že možná tvojí svatební cestou bude právě návštěva Čech, že to tady Seanovi všechno zase ukážeš a že se na tebe budeme těšit, že to spolu oslavíme. Nicméně ti přeju hlavně lásku, ať jste spolu šťastný, ať máte krásnou svatbu, těším se na všechny fotky a videa a přeju vám, aby vám to všechno vyšlo, abyste se měli rádi, abyste měli spoustu dětiček a těšíme se na vás, až vás uvidíme. Máme tě moc rádi, jsi pořád v našich srdíčkách. Tak milá Kačenko, já ti přeju všechno nejlepší.
Ať vám to dlouho vydrží a ať přijedete někdy do Čech a poznám Šona zase. Moc se ho nepamatuju. Tak já hlavně přeju, ať vám to vydrží až do konce, ať se nerozvedete a ať se máte rádi. A teď to nejlepší. A protože už bylo všechno řečeno, tak já vám přeju to, co tady zaznělo, jenom dvakrát nebo třikrát tolik. Tak ahoj. Ahoj. Ahoj, Kečenko. Už můžu? Já už natáčím. Zdravím ze Statenic, z kavárničky, z tvýho oblíbeného místa. A Kečenko, tvýmu dnu a Šonovi přeji štěstí, zdraví, lásku, pohodičku. Mějte se moc rádi a ať vám to vydrží strašně dlouho. Je mi strašně líto, že nejsem s tebou, ale mám tě srdíčku a věřím, že mě máš taky srdíčku. A budu se těšit na tvůj návrat, kdy to oslavíme spolu. A už mám hosté a musím končit, mám tě strašně ráda. Tady dobrý den, tady kavárnička, Kačinko, tvoje. Tvoje kavárnička a někde mám Nelču. Ahoj. A tady ještě nová Maja, ahoj. Ahojky, posílám pozdrav z Čech do Kanady. Hlavně tobě, Kačinko, protože dnešek je o tobě. Dnešek je velký den, je to tvá rozlučka se svobodou. Mrzí mě samozřejmě, že na ní nemůžu být s váma, ale zase vím, že máš okolo sebe ty nejúžasnější lidi, se kterými by si dnešek měla trávit. Věřím, že si dnešek strašně moc užijete. Budu se těšit určitě na pár foteček a na tvé svatbě na vyprávění, jaká byla rozlučka. Já bych ti prostřednictvím tohoto videa chtěla jenom poděkovat za to, jaká jsi. Za to, že jsi ta nejlepší sestřenice, kterou jsem si mohla kdy přát. Za to, že jsi úžasný človíček, který ho má každý rád. Plná energie a umíš nám všem vždycky otevřít oči. Já ti vždycky budu vděčná za to, co jsi pro mě kdy udělal. A vždycky se budu strašně chlubit tomu, jakou mám sestřenku. A jsem na tebe strašně pyšná. Jsem strašně ráda, že si tě hlavně bere Šon, protože je to úžasný človíček. A já toho budu součástí. Mám vás strašně moc oba dva ráda a těším se za pár dní, až se uvidíme a všechny vás obejmu. Pozdravuji všechny, dnešek si užijte a běda, jak mi nepošlete někdo fotečku. Jo? Mějte se krásně, papa. Ahoj, teto Kačenko, přejeme ti, ať jsi šťastná, máme tě moc rádi. Ahoj! Ahoj, Káťo. Chtěla bych tě do dalšího života popřát všechno nejkrásnější. Mnoho štěstí, lásky, pohody, tolerance. A hlavně velkou kupu dětí. To je to největší štěstí, co může člověka potkat. A ráda vzpomínám na naše krásné malování, vytváření. Jak se vám furt nadávala, že nešetříte, ale kolik krásných věcí jste vyrobili. Jak se vám všem dařilo, jak jsme si upekli snídani, pak jsme ji večer snědli a ráno jsme museli honem něco dělat jinýho. Prostě byly to super roky, které jsem si s vámi užila. A takový super roky ti přeju do dalšího života. Ať jsi spokojená a říkám hlavně hodně lásky, štěstí, pohody a mějte se rádi. Ahoj! Ahoj, Kačenko. Tak jsem minule přemýšlela, kdy jsem tě poprvé vlastně potkala, kdy došlo k našemu prvnímu setkání. A bylo to, myslím, že když jsi chodila do 6. třídy. Za tu dobu jsme ušli společný kus cesty a myslím si, že ta tvoje cesta života, která nás spojila, byla místama občas klikatá, ale ty zatáčky, to už teď vidím, tě jenom posílili a dali ti sílu do dalšího života. A já jsem šťastná a jsem strašně pyšná na tebe, co jsi všechno dokázala. Doufám, že se nerozbrečím za chvíli. A přeju ti hodně štěstí v tvým manželství a doufám, že bude navždy. Tak ti připijím hodně štěstí a mám tě moc ráda. Káťo, short and sweet, hodně štěstí, lásky tobě a Šonovi do nové etapy vašeho života a užijte si to naplno. Mám tě rád. Kat, oh, where do I even start? God, am I lucky that James's best friend decided to pick you to be with? Because now we get to be friends and it's awesome because you're literally one of my favorite people in the whole entire world. You are fun, you are feisty, you are kind, and you are just such a blast to hang out with. I
cannot wait to spend the next few decades just hanging out and having the best time with you and having dance parties and going to concerts and playing games and just hanging out and having sing-alongs and listening to you play the drums, because you kill it, man. You kill it. I just can't wait. And I'm so honored that I get to be a part of your guys' special day, because I just adore you and look so forward to watching you guys grow and love each other and you become even more of an awesome person over the next rest of our lives. I hope you have the best day. Ahoj, Kači. Hi, Katya. Well, you can start. Well, we hope that you have a great, amazing bachelorette weekend. I'm going to miss you guys. Take care of my wife. Make sure she doesn't do anything too silly. And I hope you have an awesome weekend with amazing friends thinking about you. I'll make sure that she had the best weekend ever. Kači, já bych ti chtěla jenom popřát všechno nejlepší k tomu, že se budeš vdávat. To jsem řekla pěkně blbě. Ale každopádně jsme moc šťastní za tebe. Hele, pošleš Kátě pusu? Určitě si ten víkend teď strašně užijeme. A mám hroznou radost za to, že si bereš Šona a že hlavně on si bere tebe. Jste úžasný pár a nikdy jsem neviděla lepší pár, než jste vy dva, tak posíláme pusu. A těšíme se na svatbu, papa. Ahoj, Káťa. Jo, takže já tě pozdravím z Viničného. Budeš tu mať možno, že autentické zábery. Suseda, čo kosí trávu. Ale to k tomu patrí. Život na dedine. Kati, do manželstva ti prajem moc, moc, moc slnečných dní. Nech si stále taká vysmiatá, nech si spolu vysmiatý. Tak ako doteraz, aby ste sa hlavne lúbili čo najviac, aby ste si to užívali a k rozlúčke, dúfam, že to poriadne oslavíte a zapijete a budete mať spomienky navždy a až sa stretneme, lebo my sa stretneme, tak mi všetko porozprávaš. Už teraz sa na to strašne teším, moc pozdravujem a posielam pusu z Viničného. Ahoj, zlatíčka, mám jenom chviličku, jsem tady sama, kluci se šli zaplavat a všichni jinak spějí. Já hlídám děti, ale každou chvilku by měly být vzhůru. Nic nebudu trapná, budeš mít určitě hrozně moc videí, tak teď ho nemám nejdelší. Takže je mi hrozně líto, že tam nemůžu být s váma, fakt upřímně hrozně líto, protože také bych se na nějakého pindíka podívala, určitě tam budete mít nějaký pindíky. To by mi slyšel Honza. To by mi hnedka řekl, tak pojď. No nic. Ale chtěla jsem ti... Tak mi tady do toho pěkně začaly vrtat, ale já to dohraju, protože potom už nebudu mít čas. Takže zlatíčko, užij si to, fakt si to užij. Chtěla jsem ti něco poslat, bohužel se to nepodařilo logisticky zařídit, aby to bylo všechno včas. Takže nic, ale neboj, dorazí to. Mám vás všechny strašně moc ráda. Kačí, užij si to. Pak náš placa. A podívej se, jak mám špinový nohy. Papa. Ahoj, Káťo, what's up, how are you? Tenhle ten víkend je ve znamení tebe, je celý o tobě a já bych ti chtěla vyjádřit a zároveň poděkovat, jak moc jsem šťastná, že ho můžu strávit po tvém boku. Za celou naši rodinu bych ti chtěla pogratulovat, že jste to dotáhli tak daleko. Dělám se srandu. Ne, Sean je prostě skvělý chlap a ty máš obrovský štěstí a on má štěstí, že má tebe. A nemůžeme se dočkat, až vás budeme sledovat, jak kráčíte po svém boku a jak plníte své další životní milníky. Nezapomeňte se smát, smějte se spolu, smějte se hodně, protože se smíchem jde všechno jednodušejc a tobě smích neuvěřitelně sluší. No a taky nezapomeň, že je to tvůj život, nikdo ho nemůže ovlivnit, ale jenom ty sama. A taky ti chci říct, že dnes je všechno zakázané, povolené, užij si to. A u oltáře nezapomeň hlavně zachovat klid a říct ano. A vlastně v svém případě ne, protože budeš říkat yes, takže řekneš yes, nezapomeň říct yes. A pojďme si to užít.
Mám tě moc ráda a jsem šťastná, že jsem tvoje kamarádka a že můžu tady tohle s tebou, tohle s tebou, s tebou sdílet. Takže posílám pusinky a papa. Ahoj, Kači. Tak tohle je vzkaz pro tebe. Jakože posledních pár dnů asi svobody. Vím, že budeš mít rozlučku se svobodou. Takže ti přeju, aby se pořádně opila. Jestli budeš mít striptéra, tak jenom prosím tě koukej, hlavně na nic nešahej, protože to pak není dobrý. Doufám, že se aspoň trošičku pozvracíš, tak jako já. Ale hlavně, že si ten den užijete. Že už to z tebe spadne všechny ty stresy a budeš už jenom v tom úžasném svazku manželským, kde vlastně je to tak úžasný prostě. Já to dokážu ani popsat, jak je skvělý se starat o chlapa, jak ho mít jako svýho mazlíčka, furt mu vyvářet, uklízet, to je jakoby to nejlepší, co tu ženu může potkat, jo. Já jako patrám na svým pořád srdíčku, i když tady fyzicky není, jo. To je prostě, tak je to hrozný štěstí být vdana. Takže ti přeju, abys, no, hlavně hodně štěstí a lásky, abys o něj pečovala a tady jste ten tik, prosím tě, to je tik diamantu, když se jako vdáš, víš, tak pak ho musíš chod jenom ukazovat, takže nejsem postižená, ani mi nepraskla voda, jenom prostě potřebuji ukázat, že jsem daná. Ne, a teď bez srandy. Hlavně hodně štěstí, lásky, pevný nervy a nezapomínejte, že manželství, dám ti jednu blbou radu, manželství hlavně o kompromisech. A vždycky se podívej na ten prsten, prostě, když se pohádáte, no, jako je to dobrý lék. Takže si to pořádně užijte. Doufám, že pošlete nějaké fotky a hodně alkoholu, holky. Mějte se, ahoj. Ahoj, Káťo. Tak já jsem jedna z posledních, která nahrává video. A doufám, že to bude dávat hlavu a patu. Každopádně jsem ti touhle s tou cestou chtěla vyjádřit, jak tě strašně mám ráda, jak jsem na tebe pyšná, hrdá a jakou a je mi ctí, že mohu být součástí vašich životních střípků. Takže se těším, že míň jak za 51 dnů budeme slavit vaši svatbu a jsem strašně moc ráda, že Sean si vybral tebe. Po dobu, co se znáte vlastně posledních 5 let, tak se neuvěřitelně měníš, kveteš, rosteš a jsem na tebe pyšná, kdo se z tebe stává a hrdá jsem na tebe. Takže se těším na vaše další životní etapy a těším se, až nás v životě taky jednou překvapíš. Tak jo, měj se moc krásně, užij si zbytek tvýho víkendu a těším se na další zážitky s tebou. Měj se moc krásně a mám tě strašně, strašně, strašně moc ráda.